17 Milan Sklenář, 71 Pavel Bokůvka, s dvojkou Petra Velka, s 80 Milan Andruchovič, 41 Kuba Rezek, 21 Jarda Habart, doufám, že je to Jarda, 6 Honza Loubíček. No a koukám na startovní rošt. Mimochodem na dnešní závod zapůjčuje své stroje i Vlasta Burian, firma Bugiren. Má tři vozy, dnes využívá všechny tři, takže Vlasta Burian, kterého si můžete zapůjčit vůz nebo přijít si ho vyzkoušet při jeho předváděcích dnech, je i dnes na Podhýnské Homolce a bude mít asi hodně práce, když tady má tři vozy. Takže pokud byste měli zájem, že to je to, co se problém. A jelikož nemůžu zadat zpátečku, tak musím.